Pražský jezdecký klub Gabrielka hostil ve svém nebušickém areálu již 11. ročník pražského skokového derby. Do soutěže, která kombinuje klasické parkourové překážky s terénními skoky, nastoupilo navzdory deštivému počasí celkem 22 dvojic. Vůbec nejlepší dosažený čas na parkouru dlouhém rovný 1 km zaznamenala dvojice Klára Voříšková a Casablanca. Jenže dvě chyby na překážkách znamenaly nakonec až čtvrtou příčku. Třetí dojela s jedním zaváháním na překážkách Marie Pěchotová, která sedlala klisnu Desiderátu. Jan Chýle s Adularem chyboval také jen jednou a časomíra se při průjezdu cílem zastavila na hodnotě 140,87 sekundy, což mu stačilo na druhé místo. Ještě o 14 rychlejší a navíc bezchybný byl Jan Chýle s druhým svým svěřencem, klisnou Valencí. Kurs derby překonal bez zaváhání jako jediný z celého startovního pole a tak k pomyslnému stříbru přidal i příčku nejvyšší. Kdybych loni neudělal jednu chybu, měl jsem loni nejrychlejší čas, tak jsem měl čistý hat-trick, tak mám z toho radost.